Ostříhal už si ty tuje? Víš, kolik měl děda najeto na tachometru? Přes 22 tisíc kilometrů. Tak to je hodně. No dost. Co ty tuje? Vím o nich. Leta to dělal automaticky a teď najednou měl takových keců. Oli, já ti ještě zavolám. Tak jsem si řekl, že jednou ostříhám pořádně. Maminka ti obětovala celý svůj život, tak teď jenom chce, aby se poslouchal. Čím víc volnosti, tím častější rebelie. To se učí v prvním ročníku.